proč ten zápas takhle šeredně vlastně nevyšel z našeho pohledu? Těžko říct, já si myslím, že paradoxně první sezónu jsme začali celkem dobře. Bohužel prostě jsme nastali góla, který nás, nechci říct, že nás pohřbil úplně, ale prostě jsme nějakým způsobem na to nezareagovali na ten gól. Pak přišla červená karta, mohl nás to nakopnout, bylo nás víc. Přijde penalta 2-0 a i když nás bylo jednoho víc, prostě tak ten zápas dopad, tak dopad. No, je to, nechci říct tragédie, ale je to prostě špatně, to špatný, musíme se nad tím zamyslet. Musíme se to rozebrat a trošku se z toho oklepat asi. No. Doplním ještě otázku. V poločase to bylo, řekněme, 0-2, to furt se dá dohrát. Jaká atmosféra byla v kabině, co jste si říkali? Tak bylo to 2-0 prostě, no, tak bylo samozřejmě bylo dusno, jako, no, když nás bylo o jednoho víc, dá se říct od 15. minuty do toho poločasu, tak my jsme si prakticky skoro nic nevytvořili. Tuším, že jsem tam měl jednu hlavičku, která, kdyby byla větší zem, tak by zmrzla, takže o poločase bylo zlé, chtěli jsme do toho vstoupit nějakým způsobem v té druhé půli, což si myslím, že ještě tlačili jsme se dopředu, ale nějakou extra šanci jsme neměli, prostě takový nic, prostě nic, pak dostaneme góla 3-0, 3-1, 4-1 je po nás. Ty jsi byl ještě vlastně účasten toho červeného faulu, protože to bylo na tebe, jak jsi to cítil, bylo to opravdu nepříjemný, ta stojná noha? No, opravdu v první chvíli jsem si myslel, že mám nohu, jako, takže příjemný to určitě nebylo, neviděl jsem, myslím, že to bylo navrátil. Po zápase se přišel omluvit, takže jako já to beru, jako, že u Klaus, ale prostě takovýhle jsou pravidla, že na stojnou nohu mě přepálil a červená karta je asi jasná, ale omluvu přijímám, protože chápu, že u Klaus. Jasně, ono to i bylo teď v záběrech. Teď je prostor pro otázky pro naše online novináře, takže pánové, máte slovo. Tomáš Petr, Český rozhlas, dobrý den. Já se chci zeptat, proč to nevyšlo 75 minut v přesilovce. Co byl ten hlavní problém podle vás? Že vlastně nejen, že jste nedokázali vyrovnat, ale vlastně v tom oslabení jste ten zápas prohrali na příkladu zkrátit. Tak těžko se to hodnotí, prostě bylo nás jednoho víc, ale my jsme to absolutně využili. Mimo to vypadlo, že to je prostě vyrovnaný zápas, že to je 10-10, jo? Takže my jsme se snažili nějakým způsobem na to reagovat nějakou hrou, ale byli jsme až moc zbrklí. Nedařilo se nám dostávat ty bóny do těch prostorů. Zase na druhou stranu Slovácko je prostě v nějakém laufu, tak i když jich bylo jedno méně, vlastně, tak prostě si nás de facto pohlídali. Jo? Takže těžko se to hodnotí. Bylo nás o jednoho víc, nezvládli jsme to bohužel. Nemrzí, že Příbram vlastně nedokázal, tak řeknu, vytěžit nic z toho vyrovnání na 3 proti Slavii, protože remíza v Opavě, přímý konkurent v boji o záchranu, vlastně tam se dalo k tomu, řekněme, od té euforii asi urvat víc. Dneska proti Slovácku zase návrat do nuly, prohra 1-4 přes přesilovku, tak není to jako devalvace té remízy se Slavií vlastně? Tak samozřejmě, že jsme chtěli na ty výkon ze Slavií, na ten bod v Opavě zareagovat třeba bodama doma, ale ten zápas jsme prostě absolutně nezvládli, ale se budu furt opakovat. Chtěli jsme udělat 3 body, když bylo poločas 2-0, tak jsme ten zápas chtěli aspoň dotáhnout do remízy, ale těžko hodnotit. No. Ten zápas nám prostě nevyšel absolutně, od 10. minuty jsme byli na hřišti plonkoví. Co podle vás, kdybyste měl teď jmenovat, to říct ještě, řeknu se jinak, jednu věc, třeba kouzelný mám kouzelný úkrok, která by šla změnit, nebo v tréninku se na to zaměřit, jednu věc, kterou zlepšit do dalšího zápasu, co podle vás je jako největší problém. Pavel Horváth říkal, tak trochu nadsázky dát to bylo víc než soupeř, ale jako, co podle vás je ten jako jeden aspekt třeba. Já opravdu nevím, jako mně přijde prostě, že se hrozně nadřeme na šanci, když ji máme, tak takový jsme prostě zbrklí. A to není to jenom v útočníkách, prostě je to i od nás odzadu, prostě ta rozehrávka dneska nebyla dobrá. I když jsme se pak nějak snažili kombinovat, jestli to můžu vůbec tak nazvat, tak
Tak to nebylo, nebylo to dobrý a na co bychom se měli zaměřit na tréninku, těžko, těžko říct. My trénem, dá se říct, pořád stejně trénujeme náročně. Já budu jen doufat a myslím, že mi všichni, že se nám to vrátí v příštích zápasech. Tenhle vlastně není úplně jednoduchý, ale my se tím vůbec nemůžeme dívat na soupeře, my prostě musíme budovat. Ať už to bude v Spartě, nebo doma s Libercem, nebo v Ostravě, prostě musíme přivést nějaký body, nebo to úplně špatný. Já vám děkuji, ať se daří. Děkuji, taky na schvále. Dobře, ještě Deník Sport připojí nějaké dotazy? Já ještě možná stručně, no co z té vaší předchozí odpovědi vyplývá, že jste pořád optimista, že sice ten čas se krátí, ale prostě si uvědomujete, že jak třeba proti Spartě, Liberci nebo pak proti Baníku je prostě bezpodmínečně nutné něco uhrát. Tak samozřejmě, takže kdybychom nebyli optimisti, tak tady musíme být, jako jo, ještě je spoustu zápasů před náma. Ale i když ten, říkám, tenhle, ty tři zápasy nejsou vůbec jednoduchý, ale říkám, my jsme dokázali vyválčit bod ze Slaví, v Opavě na ten výkon taky úplně nesednu, ale měli jsme bod a teď prostě Sparta, Liberec, Ostrava, co si budeme povídat, za každý budeme rádi a tyhle tři zápasy nás můžou jenom nakopnout, jo, ale musíme k tomu přistoupit trošku jinak než dneska. No. Dneska to prostě bylo špatný a řekl, uvidíme, jak se nám bude dařit na Spartě, ale já pořád věřím v to, že když uděláme nějakou sérii dvou, tří výher nebo dvě výhry, remíza, takže se můžeme od toho spodku odpoutat, protože ty týmy okolo nás taky naštěstí úplně nebudujou, takže je to pořád hratelný. Jasně, díky moc a hodně štěstí. Děkuju. Dobře, Honzo, tak tím je to vyčerpáno, děkuji za odpovědi.